Zdravím u dalšího rozhovoru, vítám Morina, ahoj chlape. Ahoj, ahoj. Na tebe jsem backstage slyšel, že jsi mistr ve vyprávění vtipů, tak pověs nějaký. Šli dva pro střední úpad. Jak se vedeš? Jak se vedu? Dobře, jsem najetej, hodně najetej. Jsem frajer vlastně. Jsi znajel něčím? Ne. Počkej, já myslel, že hráči musí dodržovat nějakou životosprávu, ty jsi včera najel v nějakém klubu brněnským? Ne, to vůbec ne. Ne, to já nedělám. Kolikrát řekneš ještě ne? Tak 6x, 7x. No tak prosím tě, tvoje hra, jo? Jaký máš tady úspěchy, je to v pohodě? Tady jako na močer? Přesně tak. No tak tady úspěchy moc nemám, ale snažím se hrát co nejlíp, abych ukázal fanouškům, že umím hrát. Kobliha nebo párek? Párek. Dobře, realita nebo hra? Hra. A kdyby si mohl cokoliv změnit na světě, co by to bylo? Světový mír. Co máš nejoblíbenější taneček tvůj? Orange Justice. A můžu ho vidět? Respekt, bráško.